Cože? Então... Pěkný tam ten, co lítal dole, tak byl proti těm skalám pěkně vidět. To je zelený, no. Teď naše jsou ty hrdy. Ty vado. Ty vado. Jde to. Jde to, ale jde to. Nebo nevím, nevím. Honzo, skoč, tam je dřívko. Tam je dřívko, skoč. Tam, tam. Čeho? Dřívko. Vidíš to dřívko? Kačeny tady občas to. No. Lidi to budou záběry. Že bych tam byl hned. Abych tam najednou nezaučil, nevím, jak to tam vypadá. Nevím zase, jestli jsem tam.
Mince, kde jsi? No. To pod vodou tě stejně nebouře. A 5 minut, Honzo, 5 minut. A na druhou stranu. Karle, točíš, doufám. Samo. To je do televize. Možná, že je první, kdo se tady letos stoupal. Jo. První a poslední. No ale už je to teplý. Už je to teplý. Jak pak může být teplá, když to bude. A tam tady je pár dní, a tam to tak učili, najednou přišli vlny a... Hele, to je to nevykaláme. Já mám ale mokro v botech. Tak těm nohách. A klepou se mi ruce. Začínají vlny. Fuj, tak se. Mrzdou mi brzy. Protože Strýda, když byl v Rakousku, tak on tam dělal 2 roky a ten na Tušák říkal, že nějakou chalupu nebo chatu, že to neexistuje, aby měli. On měl na zahrádce boudu a říkal, že má acientu. To u nás říká. Potřeba bych tam nespat, jo, říkajte mi tam nespat. No, jo, víš, jak jsme si to nacvičili, odhoď kameru, já jí chytnu. A Honzo už tam dneska. Těžké detail. To jsi si nás poručík, ty vejre. Ne, ono je venku takový teplo, to byste nevěřili. Mám přijít. A nevím, nic nemocno. To jsme to vychladili v té vodě. No, říkal jsem tam posledně zahučel, najednou přišli vlny, tady jel nějaký parník a pivo šlo dovnitř. Ty, ale nevíš, proč jsem tak chvíl? To bych šla ještě na... Ne, ona rád si. Ta vím, rádio. To máš toho krklíka? Ale je dobře. Jo. To jsem si jde podívat. Je tam nějaký a zpátky, Petře. Rychle zpátky. To dělá, ona hraje trošku. Tak a zpět a na lyže zase. Z hůru do hor. To nejde. Ale jak byste to hráli, co? Tak asi tak. Ještě dál. Já jsem měl několik málo teď. Já mám opravdu, on ještě dala málo. Kluce, jsem bo pepáru. Tady je ženský. Já jsem na to. Tam právě ta automatka, já jsem to viděl hluboji. To, teďka běžela, že tam už zase tomu dvěmu rybníkovi. Tady je aspoň vidět, že jdou na odbyt tepláky, jak to řekla ta paní Kutovce. No. No. Ještě vyhrál. No, to byla tutovka teda, já myslela, že je 65 a ona tak malý děti. Vyhorá tam, nebo to Teď je teplo zvenčí, teplo zevnitř. Už to jde.
Už nejsem sám. Ne, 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 tam je to červený. Nasledoval mě můj šéf. A pes pak. A pes, no. A tomu se tam dařilo podstatně líp teda. Ten ještě šel tou vodou, ten místo, aby vyběh, tak šel tou vodou ten pes. Nejdřív tam vydržel pes. Tam nic není, na moře. A tu jsi taky? To teplý, co? A víš, že mi to dokonce připadá? Teplý. Je to jako lano? Jednou jsem viděl nějaký francouzský film a tam ukazovali, jak on má to lano, tak přijde jedno takový pomocí. Jestli to budeš posledný stopí okraj. Spadlo tam by mohlo, já to zapomeňte. Až to jí do plavek. Je, hele, vlkodlas. Ale když já se potřebuji. Ne, tamhle. Já slyšela. Ne, tam to tak připravo. Ještě si nebyli hrny, kde to? Ty z nás neviděl, jo? Ne. Jsi měli brčko. Brčko. Ty tady vada. To jsem ale nechtěla. To byl výplak. To už dneska po druhý. Co? Tohle zapučení dělá nám to vlastně. V studený vodě by to nebylo nic moc. To nebylo by rozdíl. A to bude hezký tady. Hej, že ale mě celé. Ale to je tady něco trampo. Stojí, hele. Ne, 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 no a toho, co jsme jí včera psali s těma korunama tam. A my budeme bát. Dneska, když jsem přidal zpět, když jsem tady tam byla. Co to? Dobrá včera. Já ti tam nepolezu. Včera jsem byla ještě v tom. Karlo. Za vám pro ní doplave. Tak už jí to taky vyndej. Jeho plavala někam dál. Je teta. Co je pro něj? Hele, Karle, ještě kousek můžeš. Co? No 5 cm stačí. Já jsem ti řekla, že když děláte skok, já to slyšel. Neviděl jsem, kolik jste. To potom nevíš. Já to bude to jezera. Máme ještě jednou. Právo rád. Dobře, no ale. Ještě dvě piva a už je tam. Kolik jich ještě máte? Já nevím, já mám ještě dvě teda. Jako? Jako? To tady konzervatoria, hele. Nebylo, pojďte si na půl a... Ty dáš balon, ať si zahrajeme. Co? No. Kdo má malou ukladina, jo? Ještě na to. Poslední hlavu. Vypadá, že vidíte. Ne, ne, ne. Krkavci nám tady řvou, asi trají držky. No. Hlavně si nezapomeň zhasnout. Už radši stačí. Honzo. Co to?
My si dáme Honzu Vršeckýho. Sedni se. To dělej. Tohle hadr mě rozčuje, dám asi pod hlavu. Pánové, no počkej, to tam je, jo? Zamíst, a ne, že se s tím přikryješ. No, v Londýně jsme spali ve větším humusu. V tom karateklubu. Nemám tam chce zase spát. To smrdilo parádně myšinou, ty, ale byl jsi šťastný, že tam můžeš spát, člověče. No, tak to bylo pro mě zaměstnání. Teplá voda, že by tě vysprchovala srdec. Byl jsi šťastný, že konečně spíš jako člověk. Jo. A ne jako magur. Tak to jsem zvedavý na to teda. Proč myslíš, že já spím sotva sedmi? To je obranný instinkt, vycvičený z Londýny. A jaký tam jsou ale postele? A když tě udělám tak... Ty seš tady jak babuška, jak muška. Chlap, jsi dobrý. Nastavuje samo, že to přijdeš pomalu. My jsme zvykli na ty naše křápy. No. Je to nádhera. Thank you.
historie, no to je šok teda. A jenom vás, I don't know.
bar, restaurace, i tam... No a před ním je taková zajímavá brána, hodinová brána se sochou. Z toho původního starého nádraží. To je ta brána zůstala. Jo. Doleva přes most. Doleva přes most. Jinak, ano. Když vydržíš ještě pár měsíců, tak budeš mít i kaštany pečený. Pečený. Pánové, kdo udělá striptýz? Když už to Karel tady tak natáčí. Ještě měl sejmout tady to, jak to tady vypadá, jak protil český klip. A je to tady jako ve vězení. Jo. Ten si přišel předpokřený výběr. No, myslím, že to je americká věznice. Peliku. Teď jdeme rozhodat. A teď jdeme rozhodat. Teď jsme byli v posluci. Jo, takže to je hrůbka. Alky neděláte. Máme další tady. Thank you.
Thank you.
A to je lepší, je to je náhodný, jak jim vlastní. Jo. Karle, Tina, prosím tě, ty nedělej takový to korpus delitky, protože to musí se akorát, ale...
A na tu stranu, sorry, to se vlastně. Zajímavý.
někdo za. Dobré byl, dobré. Dobře dáš to, dobře jsi to zahrál. Jinak by... No, no, no.
Pávají oheň přece v lese. Oni jsou jako prasů. Takže je sníh, ne? On je kamarád. On je taky popil. No. Na jazyky musí dát. Ne, začte jí, vypadne. Dobrý, dobrý. Kok. Dobrý zlatáček, co? Lepší ještě budvárek tam. Tohle tamhle ne. Tohle je tam hustý křoví, že tě v tom nikdo neuvidí. No rozhodně. Pochybuji o tom, že tě to křoví pustí. Němci, šprechenci ticho, nebo jo, česko-německá. No. Ale máte to zase, že to je to.
přicházejí. Mám náboje. Jo. Má, uja. Jo. Není zima, Verunko? Už je volejbal. Zase volejbal, to máme. Ale bych se už nechal, že jsem tě nekousnul. To by je čelé. To možná bylo to, že jsem. Ale já na zelenicka. Ježíško. Musíme se ani půjčit. Jo, jdeme kakat, Verunko. Ona se naposledy potvrdila, byla nemocná. Ale je víc. Mělo být vodit. Ne, to se rozhodí a vůbec dobrý. Necháte ty slabý kousky. Ty slabý ne.
To jako je na rozdělání a to je škoda, já jsem chtěl jako rozdělat od něj. No Karle, to se může otočit tady znova. To je do 7, jo. Ještě 5. No tak sedmka je to volné. Sportovce, vole. Sportovce, jo, ale tohle ne. Fuj, dobrý. No, dobrý. Dobrý. Maminka furt je hlupí. Je tam nějaká hospoda na hůře? Co ne? Já jsem tam nebyl asi potlačený. Mám dojem, no. Nevím, to je. Jak to tam ty vandalové furtíči, tak tam dali nějakého správce, mám dojem.